Zdravím lidi, vítám vás v Forexinu mého nového videa ze hry Shakes and Fidget. Dnes to bude splachování, ale předtím, než budeme splachovat, vám musím říct jednu důležitou informaci, že 8.2., což je tuším sobota, se zúčastníme s Nitusem vlastně ostravského Craftconu, budeme tam už od 10 hodin a od 10.30 tuším začíná přednáška, kterou bude vést Datel a Nitus na téma Shakes and Fidget. Dobře, takže my už jsme na S12 na Sejpovi z cechu Beta House. Takže máme už tady připravené bodky, velmistrovské boty epických super schopností. Tak už jenom doufám, že nám padne něco superového v tom VVCku. Tak, hnedka to tam hodíme, 975 tisíc. Tak, šup tam s tím. Dneska nebudeme říkat nic o paní Kozatání, o chlapovej ve stojce, nebo už zase něco říkám, takže to znamená, že zase to nebude epic, ale dělám si srandu, protože musí to být epic, protože máme auru 18, už jenom aby to byl pořádně dobrý nějaký epic, aby nebyl na všechno naštěstí, ale aby byl na 3 staty a nejlepší bylo, kdyby to byla hůlka. Takže já se nedívám, splachl jsem. Prosím, hůlka. Ne, bodky, ale ty jsou tuším, ne, na všechno, ne, nevadí, vůbec to nevadí. Tyhle to si aspoň hodíme tady na Marka. Tak. Jinak lidi, co to nevíte, tak upravilo to už je sice dávno, ale ještě vám o tom řeknu. Že se tady upravilo vlastně chod těch svitků, že kdykoliv si můžete nějaký koupit tím, že vlastně si ho takhle pořídíte, ono se vám to takhle krásně dá na tu věc. Na tu věc, kterou prostě požadujete. Tak, já se s vámi loučím, ahoj, a určitě přijďte na CraftCon do Ostravy.